Přestože je houslistovi Janu Mráčkovi teprve 26 let, v hudební branži se už stihl proslavit více než někteří jeho o spoustu let starší kolegové. A že tento mladý talent dokáže okouzlit a natchnout nejen porotce na mnoha českých i mezinárodních soutěžích, dokázal také 2. říjnový pátek v multifunkčním centru Zámecké jízdárny v Lednici. Tam se totiž konal předposlední z 8 koncertů letošního 2. ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Kolik hodin denně musíte vůbec trénovat, abyste zůstal na takové úrovni, na které jste? No tohle je, to jsou otázky, to je těžko jako říct, protože já třeba cvičím, kolik je potřeba cvičit, že? Protože samozřejmě, když člověk má 60 koncertů za rok, tak jako je hodně vytížený a potřebuje naopak si zase i odpočnout. Takže já to teď dělám tak, že když prostě vidím ten kalendář, vidím to černé na bílém, že mám ty koncerty, tak samozřejmě hrát musím, člověk nemůže samozřejmě nehrát, ale když pak mám 14 dní volna, tak třeba týden úplně prostě zandám housle za gauč a odpočívám a dělám si své věci a strávím čas s rodinou a tak dále. Takže jak je potřeba. Takže když nevím, když třeba teď jsem docela vytížený, tak takových 5-6 hodin denně musím, ale... Doma má 4 housle, které střídá. Které jsou ale jeho nejoblíbenější? Momentálně na které hraju, které teda nejsou moje, mám je půjčený z Londýna, ze soukromé sbírky. To je Landolfi, italský mistr z Cremony z roku 1758. A tak na ty samozřejmě hraju, protože jsou nejlepší. Mám tedy oblíbené, ty ale nejsou nejlepší, které mám jako k dispozici na hraní. A to je nástroj, se kterým jsem vyhrál světovou soutěž v roce 2014 ve Vídni. Takže k ní mám jako tak jako blízko, že s těma jsem dokázal jako přeskočit takový ten schůdek do toho světa, tak tě mám jako asi nejblíž. Zároveň ale mám ještě housle z dílny Karla Vávry, který jsem dostal od mistra Václava Hudečka jakožto cenu na jeho letní housle akademii. A k těm mám taky samozřejmě velmi blízko, no hlavně každý ten nástroj to je jako s člověkem. To prostě každý je nějaký, každý jinak zní, na každý se musí jinak hrát. A vlastně ke každému tomu nástroji, a to nemyslím jenom housle i klavír, prostě obecně jakýkoliv nástroj, tak si k němu vytvoříte vlastní takový jako vztah. Ředitel festivalu Jiří Partyka si na jednom z koncertů zahrál rovněž houslové solo. Neodolal však zahrát si s komorním orchestrem Barocco Siempre Giovane, jehož je stálým členem, a tak si ho mohli i diváci v lednické zámecké jízdárně užít nejen jako organizátora celé akce, ale také jako skvělého muzikanta. Včera byl koncert v Zámeckém divadle Valtice a jelikož v tom souboru, který hrá Barocco Siempre Giovane, jsem stálým členem, a včera mě hrozně svěděli prsty, tak jsem se rozhodl, že s Janem Mráčkem vystoupíme, že ho doprovodím. A já jsem rád, že jsem oživil ty smyčce, co tam byly, protože za náma byly dechy, takže jsem rád, že to dobře dopadlo. Jak se vám líbil dnešní koncert? No, Jan Mráček je skutečný fenomén a já jsem to říkal už předtím a opravdu to platí. On hraje duší. Je žákem vlastně Václava Hudečka, který hraje úplně stejným stylem, hraje pro lidi a jde to cítit a lidi odcházejí z koncertu nadšení. Jedním z hlavních sponzorů Lednicko-Valtického hudebního festivalu je Pelhřimovský Agrostroj. Přestože jeho majitel Lubomír Stoklásek neměl až doteď ke klasické hudbě téměř žádný vztah, právě tento koncert jeho pohled změnil a chce festivalu přivést další sponzory. Musím se opravdu přiznat, že vážná hudba do dnešního dne nebyla mým koníčkem, ale myslím si, že tento zážitek, který byl dnešní večer, ve mně vzbudil opravdu velké sympatie k této hudbě a myslím si, že jsme hlavní partner, mám dojem tohoto večera a určitě to není naposledy a budeme se snažit zajistit ještě další partnery a přispívat i možná větší částkou na další ročníky. Jak vás oslovila barokní hudba? Já, když přijedu do Lednicko-Valtického areálu, tak mě to osloví hned na hranicích, někde u Hustopeče a ten prožitek se stále stupňuje a ta hudba k tomu jenom pomohla.